Zdravím vás u vašeho BBOčka, jsme na Zličíně, kde se hraje druhá BBO zličínská devítka. Vedle mě je Michal, čau. Čau, ahoj. Já musím tady nějak trošku to, jsem takovej rozvrkočený z toho, protože Michal tady není náhodou. On totiž dneska celý ten turnaj vyhrál, úplně tady rozsekal všechny a jak víte na devíce, tak nejsou žádný handicapy, takže dneska mu to všechno sedlo. Jaký jsou tvoje pocity, Michale? Jako super. Udělal mi to hroznou radost, kdyby mi to někdo řekl předtím, tak bych mu nevěřil, měl bych ho za blázna. Michal je hrozně skromný, nejenže se s Kačkou Míkovou, s budoucí chotí, se přihlásil, vlastně dá se říct, na poslední chvíli, ale vy, kteří ho neznáte, tak vězte, že mimo to, že chodí na naše turnaje, tak je to několikanásobný vicemistr republiky v hodu kladivem, to je to, jak se tahle točí. Ale to budeš mistr republiky. V kladivu? No. To už bohužel bylo a tam jsem se... To už bylo? A co bude to teď v tom září? To budou už jenom pouze družstva, extraliga. Tak můžeš být mistr republiky v družstvech, ne? To asi ne. Vy tam máte takový trumberky trošku, že jo? No, to je úplně jedno. Já se asi vrátím k tomu turnaji. Ty víš, jaký tady chodí lidi, protože jsou tady stabilní lidi, jsou tady fakt některý i borci. Jako ty jsi hrál úplně klidně, ale úplně v pohodě. Tak to se jenom zdálo, ale ve mně to bylo v srdce, ale skutečný, kor v tom finále. Zavoláme ještě Kačko, pojď sem Kačko, pojď sem. Protože Kačka Míková, tak ta málem si okousala všechny prsty, pojď sem, dále, dobrý. Tak co tomu říkáš, jaký máš šikovnýho skoro muže? No mám z něj hroznou radost. By mohl dostat nějakou odměnu. Cukříček, myslím, nebo na co ty nemyslíš, ne? Já na nic, cukříček dostane. To je úplně všechno, uvidíme se, počkej, budeme se loučit, ještě nechod nikam. Uvidíme se v Chomutově na Livehightu třeba, nebo ve středu tady, tak bude klasický turnaj a ve čtvrtek, bacha, devítka, speciál. Přijdeš, Michale? Přijde ve čtvrtek? Ve čtvrtek. Je devítka, speciální, o televizi. No, mohl bych o tom přemýšlet. No, tak jako šampion bys mohl, veď. No, aby mě hned nesesadili zase. To máš úplně jedno, to už si nikdo nevezme, veď. Tak mohl bych se zúčastnit. Tak uvidíme. Hele, mějte se všichni fajn, nazdar, zamáváme všichni. Ahoj, šampion, vítěz, devítky, borec, největší, čau, nazdar.